Nazdar YouTubeáci, svoji zásobu vtipů jsem zdaleka nevyčerpal. Dnes si vezmeme na paškál blondýny. Předem mi však dovolte uvést, že proti blond lidem nic nemám, jde čistě jenom o humor. Obecně je mi jedno, jakou má člověk barvu kůže, vlasů, náboženský vyznání, pohlaví nebo sexuální orientaci. Když jsme u toho pohlaví, tak u něj už zůstaneme. Víte, co by mohlo vzniknout, kdybychom úspěšně skřížili blondýnu a huskyho? No, genetici se ještě plně neshodli, ale mohla by to být buďto blondýna odolná extrémním mrazům, nebo prostě jenom nejblbější pes v zápřahu. Sníh u mě evokuje Vánoce. A to takhle dvě blondýny jdou do lesa pro vánoční stromeček. Po dvou hodinách hledání se jedna zeptá té druhé. Tak co? Ale nikde nic. Tak ta první povídá, víš co? Takové vezmeme nějaký bez ozdob. V parku uprostřed města pracují dvě blondýny. Jedna vždy vyhloubí jámu a druhá jde za ní a zase jí zakope. Pracují tak s vervou celý den bez odpočinku, jedna kope díry, druhá je zase zahazuje. Jednomu kolem jdoucímu to nedá a po chvíli se jí zeptá. Oceňuji vaši píly, slečny, ale byli byste tak laskavé a vysvětlili mi, jaký smysl vaše práce má. Vy vykopete díru, vaše kolegyni zase zahází. Ta první se zastaví, utře pod čela a povídá. Víte, my normálně pracujeme ve třech, jenže kolegyně, která do těch jam sází stromky, je dneska nemocná. Dívají se dvě blondýny z okna, na ulici a v tom jedna říká, hele, můj starej a nese kytku, to zas budu muset roztáhnout nohy. A ta jí kamarádka povídá, a vy nemáte doma vázu. Víte, proč má blondýna kolem pupíku modřiny? No, protože existují i blondiáci. A víte, proč si lehá blondýna v zimě s roztaženýma nohama směrem ke svahu? No, čeká na sněhový jazyky. A víte, proč blondýny koukají na porno až do konce? No, aby věděli, jestli se vezmou. A jak se pozná, že u počítače se dělá blondýna? Na joysticku je rtěnka. A tak trošku něco morbidnějšího. Víte, co dělá blondýna, když má položený ucho na kolejnici? Poslouchá metal. A když má ucho položený na kolejnici a jede vlak, no poslouchá dead metal. Potkají se dvě blondýny a jedna povídá, kam jdeš? No jdu navštívit starýho, je v nemocnici, včera ho nějako bolel na prsou. A dneska už mu je líp? Asi jo, protože už má jenom něco s patama. Jak s patama, jak se na to přišla? No volala jsem tam a řekli mi, že je na patologii. Přijde blondýna do rakouského supermarketu, mácha tam foťákem a říká, chci do toho tuškový baterky. Rozumíš? Podavačka nechápavě kouká a říká, výbité? Blondýna to nabité, ty krávo. Jde blondýna večer po ulici, na lampě je leták, na kterým je napsáno, prodám byt 3+1, prosím, klepejte. Tak blondýna klepe na tu lampu, jde kolem policajt, ptá se blondýny, proč klepe na tu lampu, ona, tady píšou, že prodají byt, ale přitom nikdo neotvírá. Policajt se podívá nahoru a říká, tak klepejte dál, svítí se tam, určitě někdo bude doma. Potkali se dvě blondýny a jedna povídá, tak jsem si koupila švihadlo. A co s ním budeš dělat, ptá se ta druhá. No už jela jsem si z ní troje tanga a ještě mi zbyly dva robertky. Blondýna si v letadle sedne k oknu, za chvíli za ní přijde pěkný chlápek a povídá, promiňte slečno, ale tohle sedadlo je moje. Ona na to, dej si odpich mladej, takový blbý finty znám, nebo travuj. Chlapík pokrčí rameny a povídá, tak si s tím Boeingem startuj sama, ty krávo. Přijde blondýna k doktorovi a povídá, pane doktore, pomozte mi, všechno mě bolí. Jak to myslíte všechno, buďte konkrétní. Slečna se dotkne prstem pusy a vykřikne bolestí. Pak se dotkne nohy, zase vykřikne bolestí. Pak ucha, zase vykřikne bolestí. No vidíte, všechno mě bolí. Doktor se na ní podívá a říká, vy jste přírodní blondýnka, co? No, jsem, proč? Já jsem si to hnedka myslel, máte zlomený prst. Blondýna přijde do prodejny hudebních nástrojů, rozlíží se a po chvíli přijde k prodavačce a říká, že by chtěla tu červenou trubku a tu bílou harmoniku. Prodavačka se na ní podívá a poví, tak se podívej,
Ten hasičák ti klidně prodám, ale nemysli si, že kvůli tobě budu odmontovávat radiátor. No a víte, proč blondýna stojí u skříně? Tak poslouchá kabáty, ne? Blondýně dojdou peníze a říká si, že nejlepší způsob, jak je vydělat, by bylo uníst nějaký dítě. Tak unese kluka, napíše na lístek, unesl jsem ti dítě, zítra jde do igelitky milion a nech jí u kašny. Blondýna. Pak strčí lístek klukovi do ruky a řekne mu, ať ho zanese mamince. Odpoledne leží u kašny taška s milionem a v ní je lístek. Tady máš ten milion, ale takový sviňárny se mezi blondýnama nedělají. Přijde blondýna na čerpací stanici, řve pláčem a ptá se obsluhy. Prosím vás, já jsem si zabouchal v autě klíčky, nevím co udělat, mohl byste mi pomoci? Pumpař jí poradí, jak má vyhačkovat zámek, i dráty pučí. Slečna poděkuje a odejde. Za chvíli přijde další zákazník a zakopává smíchy. Pumpař se ptá, což je tak zábavnýho viděl. A ona to, víte, venku stojí auta blondýna a drátkem se snaží vyháčkovat zámek od auta. Pumpař na to, no co je na tom k smíchu, sám jsem jí to poradil, i drát se mi pučil. A chlap na to, no víte, jenže v autě sedí druhá blondýna a říká ještě trošku doleva, ještě trošku doleva. Policaj zastaví Porsche, v něm sedí úžasná sexy blondýna. Chce po ní doklady, blondýna mu je podá, policajt si však ještě ověřuje vysílačkou, jestli není auto kradený. Kolega mu odpovídá, hele, nesedí tam v tom autě taková úžasná sexy blondýna. A policajt na to, sedí no, víš co, líbí se ti, no líbí no, tak si sundej kalhoty a vytáhni ho. Cože, já to přece nemůžu, hele, najdi koule, sundej si kalhoty a vytáhni ho. Tak policaj otevře dveře auta, přistoupí k té blondýně, sundá si kalhoty, vytáhne ho. Blondýna otočí oči v sloup a říká, zase dechová zkouška. Blondýna takhle jde autem, zastihne jí sněhová bouře, nespanikaří, neboť si vzpomená to, co jí radil otec. Kdykoliv tě potká sněhová bouře, počkej, až kolem pojede pluh, pak jed za ním. Zanedlouho se objeví pluh a blondýna za ním jede. Jede za ním 3/4 hodiny. Potom pluhař zastaví, přijde k jejímu autu a ptá se jí, co dělá. Ona mu to všechno vysvětlí a pluhař se drbe na hlavě a říká, no jo, jenomže já jsem s vyhrnováním parkoviště před Albertem už hotovej, tak jestli chcete, můžete jet se mnou k Tesku. No, jede cestář za ním blondýna na semaforu, blondýna vystoupí a jde k tomu cestářovi a říká, já jsem Zuzka, ztrácíte náklad. Muž na to nereaguje, jak se rozsvítí zelená, tak jede dál. Na dalším semaforu to samý. Zase, já jsem Zuzka, ztrácíte náklad. Zas chlápek na to nereaguje, jak se rozsvítí zelená, tak ji prostě ujede. No a když už je to po třetí a blondýna vlastně vyleze z auta a po každý mu říká, jsem Zuzka, ztrácíte náklad, to chlap už nevydrží, říká, já jsem Karel. Je zima a sypu. Přijde blondýna do sex shopu a povídá, chtěla bych to na ten černý, červený a bílý vibrátor. Zaražený prodavač na ní kouká a říká, tak ten černý a bílej vám samozřejmě prodáme, ale ten hazičák bychom si tady chtěli nechat. Víte, kolik blondýnek vaří čokoládový dort? 11, 1 míchá těsto a 10 loupe lentilky. To takhle seděla blondýna se sestrou v baru a koukali na zprávy po 6. Ukazovali tam reportáž o sebevrahovi, který stál na mostě a vyhrožoval, že skočí dolů. Blondýna povídá, hele, vsaď se, že neskočí. A zrskla to, dobře, o kilo. Já si myslím, že skočí. Chlápek skočí, blondýna vysolí kilo a zrskla povídá, ne, já si to nemůžu vzít, seš moje kámoška. Blondýna to se, hele, sáska je sáska, ber. Zrská, hele, já se ti musím k něčemu přiznat, já jsem ty zprávy už viděla, tohle je repríza a jako viděla jsem, že skočí. A blondýna to, víš, já jsem ty zprávy viděla taky, ale nikdy bych neřekla, že skočí znova. Píše blondýna v nemocnici dopis, milý dárce mého nového srdce, moc ti děkuji a doufám, že se brzy uzdravíš. A poslední na odlehčení, přijde blondýna k doktorovi a doktor se jí ptá, tak mladá slečno, kde vás píchá? A ona na to, no zatím v hotelu, ale už kupuje vilku.
A takže já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, klidně dejte like, pokud vás baví vtipy, pokusy, kutění, návody na to, jak přežít v běžném světě, tak klidně dejte odběr. Jinak se mějte super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí, pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa, chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super!